Dámy a pánové, tady Iškade. Možná si říkáte, co je to za mnou. No, je to v podstatě takovej dům, ale ten dům je strom. Takže my si ho dneska ukážeme a takže ukázat. No tak, dobrý. Jsem to dělal vlastníma rukama. Tady je taková pěkná fontánka, když takhle vyjdeme dovnitř. Tady takhle nám točí pěkně voda, takhle. Jak můžete vidět. Dělal jsem to fakt opravdu sám. A musím říct, že se mi to povedlo, musím se pochválit. Jo, takhle to pěkně teče ta fontánka, takže se jde prostě takhle jakoby nahoru. Akorát to tady dělám, jakože musím pokaždý vždycky rukou na klávesnici, abys měl pohled. Tak tady taková menší knihovnička na čtení, na kterou musím jakoby skočit, abych se dostal do dalšího patra. A tady už je můj pokoj. Jo? Takže je takový můj prostě pokojček, luxusní. Já jsem zachoukal papy. No, tady musím co dát. Zapomněla, co to tam jako bylo. Tady takhle prostě tady tak. Trochu tam ještě nic není. Tak a já to stopnu a objevíme se u dalšího baráku, jo? Tak zatím. Já jsem se tam rozhodl do jedna, nakonec, no. To jsou ty zvuky ze hry. No, ne, jakoby no, to jsou ty herní zvuky, prostě, co tam jako dělá ta hra. A tenhle ten dům chtěl udělat kámoš, tak jsem ho postavil, bylo to tak, jak to chtěl on, to jsem nedělal já, tohle to už ne. Oh shit. Tak to jsem přehnal. Nevím, jaká tam byla vlna. No to je jedno. To jsem opravdu... Dveře nechci. Mám to docela blbě, že musím dělat teďko. Tady dáme tam Raymonda. Mám to tady takhle udělaný. To chtěl on, to jsem nechtěla. Jo? Aha, mám plnou ruce. Co hodíme? Pardon, opravdu, někdy budu trochu slovensky něco mlet. Nevím, proč. Vidíme kam na... A docela ho napadlo bláznivě, že musí mít balkon, jakože takhle. Jo. A že ta kuchyň bude jako ve vzduchu, což jako nechápu. Když jako moc ve vzduchu bych neřekl, že to až tak je. Jo, tady můžete vidět, že to je trochu nad zemí. A vypadá to nějak takhle. Jo, což je jako trochu divný. Jo. No a rád bych, no. Takže jako, teď ty netopíři mi tady serou pořád, no to už jedno. Takže zase se objevím za chvilku uničení. Dáram. Je to knihovna. Takže nic extra. Jako, prostě jenom samý knihy. Všude to nemusím ukazovat. A tady kasa a takové blbosti. Vedle úřad práce, tam toho taky moc není, to není hotový všechno. Chtěl jsem... Tak chtěl jsem tam dát ještě, aby tam byla noc. Ještě ten... Tamhle můžete vidět, to má být hokejový stadion. Hockey station.
Takže to můžu vám ukázat jen takhle z vrchu, tady myslím se není, takže jsou prostě dispensery. Oh, magel. Megastaba. To je zatím moje největší megastaba, co jsem kdy postavil. Tady toto. Doufám, že se vám toto líbilo, toto video líbilo. A s tohle bombou dneska končíme. Tak čus.